Tak a je to tady, lidi. Teď hned jsem potočil Minecraft, dotočil ten Minecraft. Jdem si zareagovat do shortu. A to dneska jdeme zase na boniku, znova. To je po třetí, no dneska to bude short. Je tohle video. Nice. Tady písnička je dobrá, ale znak jsem líbil. To je taky vůd. Proč? Jo, to je taky hezký, no. My family. Váš dům, můj dům, ok. Zajímavé. Co mi dělá, že je obchodem, takže to mi trošku čeká. A tady byl Bonnie, že je to nějaké. Bonnie the Bonnie. Pretty.